Dět pijan frižan dary. Že vážně. Hudba. No tak stýskám se jako tak. Stýskám se po nějakých takových, co jsme spolu zažili, přece jenom jsme dvojčata. Tak chodili jste třeba jako na dětský hřiště, sadili jsme, chodili jsme. Chodili jsme. Ale teďka, jak jsem starší prostě, tak není mi kněvný, že častokrát jako musím, že to prostě všechno musím dělat já. Sám a někde to je prostě makačka. Jako... Ahoj! Díky za pozvání. No, nevím, že máš. Ty jsi přijel si sem jako odhodit něco, jo? No, přijel jsem doma. Jsem tu rád, je to tady prima. Teploučko. Pořád. Kdyby byla zima, tak bys nepřišel. Ale jo, přijel bych. Ale tohle je příjemnější. Máš radši teplo teda než zimu? Jo, mám rád i teplo, i zimu. Já jsem u bratra přišel v zimě. Zima je pro mě horší. Ale pro mě je zima vždycky lepší. Zvládnu i zimu. Ale teplo lepší. Vy máte teda radši zimu? Radši jo, je to lepší, že zima taky je reformní. Jo. Ano. Ano. Já si pamatuju, že jsem si vás tenkrát přinesl domů. Ano. Postavil jsem vás na stůl. Ano. A byl jste na stole. Zůstal jsem tam do teď? Ano.
Na případě jsem úplně na hovno. Vy se pohybujete teda ze stolu směrem jinam. Já se spíš pohybuju ze stolu směrem ke strapu. Většinou se pohybuje někde u strapu. Ano, tam nemají místo tady. U strapu je vaše místo. No, většinou ano. A máte v sobě žárovky? Nemám sobě žárovky. Jste prostě... Nedal mě cítit, ne. A jste dobrý jakoby k čemu? Jsem dobrý, jsem se sakramečky dobrý jako. No, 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 no. K čemu ale jako? Vy jste u stropu jako. Vy jste u stropu prostě. Ano, jsem u stropu, prachladí vám to nebo co. Kdyby jsem měl na stole, tak musím jít na stole, jako samozřejmě můžu být i na stole. Ale radši u stropu. Ale radši u stropu, samozřejmě. Aj s vámi. Super. A u stropu je vám dobře. Mně je dobře kdekoliv. Kdekoliv, ale u stropu nejvíc. Ne, nedokážu to takhle jako specifikovat, že mi to víceméně jedno. Já se jako neorientuju na to, kde jsem. Ale že jste se řekl, že jsem vás nechal na stole. No protože když budu na stole, tak jako já nebudu moc vykonávat svoji funkci. Vykonávaj svoji funkci u stropu. Já ne. Tyhle ty... Já u stropu byl taky párkrát, ale no, nikdy mi když normálně se v běžném provozu, protože tam se cítím perfektně, protože v běžném provozu, protože tam se Já jsem chtěl, že my tohle s bratrem nemáme rádi. Já zase hodně mě miluji, hodně mě miluji, miluji mě hodně. Holky tě miluji, kde jsi se nějaký holčičí problém? Mě některé holky taky miluji. Úplně ne holčičí problém, ale spíš takový holčičí potěšení. I když to je spíš bratranec, já jsem takový normální. My jsme s bratrem byli oba potěšení. To je včera. Ano. Nějaký obzásu, nebo... Ne. Potěšení pro děvčata jako na oko? Ano. Nebo jako vyložení jako sexuální vzrušení? Tak sexuální vzrušení pro děvčata některá asi je tomu jiné, jako... Když se tak na vás kouká chlap, taky se vzruší? Ano, dá se říct, že někdy ano. Na mě určitý chlapy taky, když se podívá, jak se zruší. To čumíš, Vaňčula, ty jsi nebyl ani z trochu. No, dobře, takže tady pojďme to shrnout. Když někdo vidí mě, tak se většinou nezruší. Cože? Když vidí někdo mě, tak se nikdy nezruší. I tak vypadá to, že tomu věří. Děkuji. Prosím. Když budeme venku s váma, budu. Ano? Umí kde třeba? V parku? Nevím, vole, na náměstí v parku. Na náměstí, výborně. Co budem dělat? To nevím, vole. A budem tam všichni jako se hodna separta? Nemenem já. Takže já nedělám jako sám, ale si dělám jako celá skupina. Vy jste skupinový? Ano, my pracujeme systémově. Systémově? Ano. A když budeme venku, tak mi umítnete? Ne, nemáme kříva, takže nám nevěděláme, ne. Ne, vole, jak jsi se vzal od stolu ke stropu, vole! Nevím, že pravděpodobně nainstalován. Nainstalován, no. Takže já ti položím na stůl, vole. Budu se vysprchovat, vrátím se a ty jsi instalovali na stropu. Pokud mě tam někdo nainstaluje... Aha, kdo asi, když tam nikdo není doma? V tom případě se stala zázrak. Nejistoří parko prostě na zázraky nevěří. Jo. Ty jsi něco? Já jsem rád, že jsme chvíli v klidu. Ty jsi něco, co když se takhle jako, tak se spouští něco a ty se buď zrychluješ nebo zpomaluješ. Dá se to tak říct. Takže máš jako víc rychlostí. Ano. A rozbíjíš se často? Občas se kousnu. Dá přijet a strn.
Ty se kousneš, občas se kousneš. Do něčeho. Taky můžu. Co do lejtka? O, už jsem se již řekl do lejtka. Ano. To zval Kryvoručko. Kryvu? Já teda taky jednou štrychnu o lejtko. Hrál někdo z vás v pornofilmech? Já asi ve třech. Já. Ty taky ty strofní hovado. Kdyby se nehrávala v kanceláři. V kanceláři, jasně, a ty jsi tam v tom hrál. Hrál s kterou skupinou, systémově. Kdyby se tam já, kluci byli vedle, kdyby v ostatní místnosti. Ale ty místnosti, kde se byl já, tak se natáčel porno. A dostal jsem čtyřikrát do záběru. No v tom pornofilmu asi jsou stále na tom výkaze do věci, ne? Když jsi se To je si rozhajcovali těch 4 věcí a pana bude muset zasáhnout. Já jsem s jednou celou naší partnou hrál jednou spolu hlavní roli v pornofilmu. Tak co já znám z pornofilmu? Pračka. To ne, jseš ale přístroj. Strojek na něco vyrábíš, ne? Jero smutí, že mi vzal bratra. Ty byli bratry. Já ne. Ono toho vašeho bratra, celý ho rozbil? Ne, nerozbil, ale jako, to, proč se ho zranil, jako prostě no, že potom brácha prostě něco líkne. To tam neměl motat, no. Já vlastně mojí prací je ulečovat práci. Tvoje prací je ulečovat práci. Třeba hrníků. Když tu nejde z tohle hodit, tak je hodnu. Cože, vole? Když si nejde z tohle hodit, tak je hodnu. Když jsi se na něco stranu jeli hodnu? Když si nejde z tohle hodit, tak je hodnu. Já ti nerozumím, je hodna! Když si mě na něco stranu jeli hodnu, tak je hodnu. Ale nevím, jak to udělat. Na Insta si nějaký instalační zrchlovátko, vole, nebo? Já tě znám. Děláš na nich děvčaty. Já ne, všimno, jako. Já ne. Ale když taky můžu, proč ne? Ulečíš práci i děvčatům. Ulečíš práci i děvčatům. Možná. Třeba taxikářovi ulečíš práci. Počkej. No. Ve chvíli, kdy má osobní volno, tak už ulečíš práci. Ty jsi nějaký stroj, tyhle doma. Ty se natahuješ. Já se nem. Kde jste ten hudba? Kde zde mě cvrkot? Cvrkot? Cvrkce na kolí. To je opatrové. Cvrkot? No. Takový... Vrounění. Vrounění. Čekaj, co to děláš ty? No a hodně nejde, jo, ty hele, moc ne. Tak jdeme na to, no, pojďme. Co je to tohle vitální koze, nebo co to je? Makáme. Makáš? Ne. Ty jsi to, že jdu to. Ty jsi v lidském těle. No jasně. A brácha ti utek. Neutek. Bráchu jsi vzala vodávne nebo něco, já nevím, vole. Kolik je voda, ty ne. Dá se do bráchy kousnout? Dá. Natřít si bráchu na chleba, ne? Jako možná... Šerpy, brácha jako pozvolba na bažáku.
Prosím? Šel mi brácha jako ozdoba na dort. No. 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 A ty by ses taky vyjímal třeba na pice? Jako myslíš i s tím celým? S tím celým. Máš klobou. No, já se víš, že to... Ty máš klobou. No, jak to bude, jen to úplně klobou. A čepice. Ne, jak to spíš vyšát na klobou. Víš, jak to bude. No, to se mi přísklo. Jsi z masa a kostí. No, tak kostí asi úplně. Z masa. No, jsem masa. Znám jenom jeden orgán, který nemá kost. Prosím tě. Oko. Abych tě ukázal, děvčatům v tramvaji, musím si sundat tepláky. Jako koho? A my teďka bych ukázal. Mě? No? Tak jako, sundej si tepláky, ale myslím, že mě stejně děvčata jako mě. No, možná trochu, jako. A to poznáš, že brácha je pryč, no. Tohle ruka teda pozná jako to, jako, ale taky dojde, že tam jsem já, jako. A prostě by zvednul klobouk, ne? Na tebe se dá pověsit klobouk. Ne, ne, ne. Což je co jako kolítko? Kolítko? Ne, určitě nejsem kolítko. Což trubka jako klo? Nejsem trubka. Jsi oválný tvaru. No, jsem spíš oválný, no, jako. Spíš, jako, no. Jsi taková hračka? No, tak jako hračka, víš co, to tak jako můžeš posovat, ale ne já to moc jako... Není mi to úplně příjemný, no. To se to předěne. Když budu dlouho běhat, spotíš se mi? Zatím, že já jsem vtačný. Já to ne. Já mám byl tak a vtačce? Já jsi vtačce? Ty jsi vtačce? No, jsem takový vtačce vlastně. V takový vtačce? Tak jako vsakou prostě vlastně. Jasně, je to uzamykatelný? Ne, to je celý, to je celý zašitý. Zašitý? No. Ne, z jednoho materiálu, to je prostě bezeší, tak bezeší. Bezeší. Právě drahý něco. Je to drahý, je to drahý. Právě když jste byli pro bráchu, prostě tak jako to museli jako na zdrově smárat, jakoby. Vy bydlíte v něčem, vole, co se dá rozpárat, vole? No, jako za stanu? Já jsem to napíknul na plot, třeba. Já mám něco v tašce, co napíšu na plot. Já jsem tak něčem, co je jako taška. No a tu tašku můžeš napíknout na plot třeba. Když tě roztočím na hlavu, bude to šustí. Jako, jestli tam budou hryč na tý stromek, možná to zašustí. Jako, no. Nějaká neroztočí. Vidíš něco jako sáček? Je to jako sáček. Brácha je plit. Byli jste tam dva? Byli jsme tam dva, to je to ne. A brácha je plit? No je, no. No rozdíte ten sáček. No. A vy dali bráchu. No, aby se uzdravil, ale... Víš co, někam ho jako dali, že jo, prostě. Ty jsi jednou varnle nějaký. Jako kastrace? Ne. A ty vole, jsme zpátky. Ne jedno varle. Jste jedno varle. Jedno varle byly dvě varle, tady jedno varle, co to těžkýho. No, ale to už se neříká jedno varle, ne. Bludný varle.
toho hudního? Bez hudního? Ty máš bráchu pryč, vole? Co? Kdyby tam byl brácha, tak jsem půl jedno to samý, ne? To není pravda, to jste dvou varle. Vole, varle, si byl ty s důvařičem, ty vole. Máte pěkný dvou varle, ty vole. Tam si siamská varlata, ty vole. To by to furt lepší říkat někomu, ty vole, když je na jury, jenom máte hezký důvařič, ty vole. Jenom někdo! Co to vůbec zkomantuješ, někoho jako vidíš, ale to říkáš, je, ale máte hezký varle. A když je varlický, ne? Jako někdo, jako normálně varle. Varle. Ty jsi stroj, který pomáhá v práci. Lidé, ulehčuju práci. Ulehčuješ práci. Proč ulehčuju? No, protože to tak je. Mně ulehčíš práci taky. Tobě taky. Ale holky tě mají radši. Ne, mě mají rádi všichni stejný, vole. Jo, bratrance mají trošku, mají rádi, no, holky, ale tobě bratrance s tím já nemám nic radši. Kurva, mě začne kvůli zuby. Můžeš mi říct, jak rád píčově na ulehčuje prácnější kvůli zuby? No, ty máš zuby. No. Ulehčuješ práci. Zubní protéza. Umělý zub. To nejsem. Ale máš to, co ty zuba. No teď jo, zrovna. O zuby nekolečka máš. No, zuby mám, vole. Zuby máš. No, zuby máš. Co máš zuby, jak jsi v blbě ostříhanej, vole, nebo co? Co to máš se zubama, co společnou? Co říkáš, máš tady zuby, ne? Jo. A to já neznám. To neznáš, ale máš zuby. Jo, jo. Jsi takový zubatý u něco. Zubatec. Zubatec. No. Víc zubatec, než třeba ten herec Táborský. Největší šichtu jsem zažil ve Francii, člověče. Tam se maká herec. Ve Francii? Ale jak tady, jo. Jsi takový mlejnek na šneky, ty vole. Jsi mlejnek. Takový princip, no. Princip, vole, jako takový princip. Takový princip. Máš kliku. Kliku. No mám takovou jako předesenou jakoby kliku de facto. Předesená klika, to je tu. No, takový se to spadá taková klička, řekněme. Máš tady něco zubat, jako kolečku. Zubatec, no. Zubatec a předesená. Má klička, klika. I klika. Klika je ta. Super, takže jsi ale počkej, jako. A to mluví dveře, vole. Já si vzpomínám, ale že jsem jeden čas byl i mlejnek na šlechy. Mlejnek na šachy? Přišel, ty vole, dospěli, myslím... To bylo, jo, nevím, to byla, myslím, trojka nebo čtyřka. Prošel, vole, ty svináci se tam vyrojili. Nešlo se mi, jo. No, taky vše, co jsem jich jako sem lát, jo. To já jenom čas sami, je to pryč. Což je co v automobilu? To úplně se nedá říct. Automobil tě nemá. Ne. Jsi součástí nějakého stroje, nebo ty seš ten stroj? Já jsem stroj a jsem součástí. Motor? Ne. Gramofon! Ne, to nejsem. Znáte se srdcem Moravcem? S Moravcem? Ne. Ne. Jo. Ten bez lejem stropu, ten nezná nikoho, vole. Za prvá chci byli dál, když natáčel Rosenberg nějakou krávu. Ty jsi věc, která má více rychlosti. A zadí se to. Jsi rychlejší, rychlejší, pomáháš stroji zubatý klika. Nemám to, vole. Zubatý klika. Orloj něco nevím. Takový orloj de facto, no. Pomáháš lidem při práci, takhle. A na silnici seš, nejseš v autě. Jsme říkali, že ne, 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 ne. Ne, ne, ne. A doma seš. No, kolikrát se ocitnu doma, jasně.
Ale jinak jsi někde zaměstnaný. Jo, ale můžu být zaměstnaný i doma. Něco jako psací stroj. Tak vzdáleně, tak vzdáleně. Psací stroj, to jsem si přál, když jsem byl malý, jako, když mě jako vyráběl. Ty vole, přál byl psací stroj. A když jsem byl malý, tak jsem chtěl být varhany. Tak obě psací stroj. Motor, ozivák, klika. Má látko, vole. No. A spousta lidí mě má doma. Jestli já tě mám doma, tak za tohle to až přijdu domů, tak tě vyhodím. Já mu nevím doma. Lednička. Cože? Zbožím háda. Kde jsem doma? Takže zatím jsem má voda. Domácí jsme se mít. Ty vole, tak je to vrta. Nemá voda. Tady nesel ty smrtní uvedl. Kliká o zuba, zub do zub. Ty vole. Piano, teďka na posled. Se tam kouzli tepláky Jean de Brunovi. Ten nadával. A zase to je Ampers. Ten zase tomu se posloužil dobře. Ten si nekoval. To se byly tepláky. Já mě budu jenovit. To bylo vlagy. Ty čumíš, vole. Už je hraje něco, že bych se poradit, co to jako je, vole. On si je tak prelubuje. To je hraje povídá. Neznám tuhle písničku. Kdo se sekne té pláky? Ne. Žánu Brunu. Žánu Brunu. Eskalátor! Že má voda. Co? Říkám, že má voda. Co to je, ty vole? Stroj, který pomáhá lidem a Brunovi se v tom sekne té pláky? No, no. To je tak měsíc. A zase fanny vymrz. To bylo, myslím, v Bruselu, na velký přeboj. A fan de Timmers, ten už si myslel, že dva kapsy, člověče, taky nic. Specifikoval jsme si kliky a bylo to malé. No klikovák zjde. To je složitý moc na mě, to asi na mě nechal. Kliká a vozumení, co to jako je, vole, jako nějaký nářadí? No tak jako znám nářadí. Ale mě to pořád nezajímá, koho znáš, vole! Poznám hodně nářadího, jo? On nejsi nářadí. Je nás šest bráků tam, nej, co pomáhá. Ale já na bráku, bráka na mě ne, znáš. Já na bráku, něco bráka na mě, vole. No, a ty vole, a jednou to dokonce si vzpomínám, to byla úplně prekérka. Byl si 5. prosince, ale přišel jako chlápek, vole. Cvaknul normálně řekně, jako se tě svolá šledná čerta, vole. Svář vytěz, ty vole, ty jsi v bicyklu? Kolo? To je na mě moc. Herec! To je na mě moc, radí. Bicykl? To je další spousta, ty jsi nedovolil. Zetěz máš? No, pak se tam motá, se tam někde, víte. Ota skáče v bázen. Já myslím, že příhodný má, ty vole. Ah, vole, řetězová pila? Vole, samá voda. List? List, vole, přehoď na list. Ty jsi taková debilní lejka na výrobu kníže. Ještě teplý. Ježma, ještě teplý. Máš tak 6 stupňů, co? Tak já, no, plus minus. Výrobník ledu. Já myslím, že jsi byl docela blízko, docela. S tou pilou nebo s tím kolem? No já mě nesmíme napovídat. S kolem! Můžeme tam přeskakovat. Mraza!
Ty vole, pilou. Pražák je super věc. Když není vystraný. Něco mezi kolou. Něco mezi pilou a kolem. Máš řetíz. No. Řetízkovej kolo to. To ani ne, prosím tebe. Máš řetěz. Ještě ty zuby přešli. Zuby, vole. Řetěz a zuby doma. Řetěz, ty vole, zuby. Co tu do pokoje je? Tak už do toho šlápni, pane Bože, pole. Do toho se dá šlapat. Šlapatlo. No, co já si? Šlapací. Něco, no. Šlapací. Šlapací kolo, vole. No. Koloběžka. Ne. Ale to nemá řetěz. Kolka. No nějaký kolo, no. Dál. A přemožíš si něco zeptat? Přehadoval jste někdy někoho přes plot? Já ne, ale mě, já jsem jenom celý toho salina. Jo? No, všichni jsme celý, to byla hrána. To bylo na šanzery zde, člověče, to... Prosím ti chlapy na hlavě. Kdo? Chlapy. No na hlavě ne úplně, ale tak jako občas si mi poponesl. Přehazovačka! Tak, ale poslouchej. No. Pošel kamarád. Dám klasickou větu, kterou dávám vždycky, když nevím kvůli kam. Je to v podstatě vždycky, když hádám. Když tě pochčím, skoro žuješ. No jestli se pokazím. Pokazíš. No. Ale někdy můžu pochcet já tebe. Vydá přiměňuješ teplý vzduch na studený. To nedokáže. Nedokáže. Ne. Chceš teda ty vole to. A nemáš žárov. Nemám. Máš záziv. Nemám ani záziv. Takže vole nesví. Nesví. Nečemu je nějaká věc, která je u stropu a nesví. Abych měl dvě spaní, vole. Abych měl dvě spaní. Takže ty jsi nějaký prášek a spaní, tady já jsem na tom vole nastavit. Já jsem se neřadil tohle tady, protože by někdo dostal v lékárně a přijedete si to na stůl. Já to lidi polikají, že jo? Stavedou čůrky teda. No, chtěl si jako čůrno, to je pravda. Ale to už je do týho teda jako. Ten jsem žádný... Já jsem žádný... Já jsem žádný... Já jsem žádný... Vystresovali pudl, já jsem si vytej na stůl. No, nejsem vystresovaný... Já jsem pudl. Já tě lehnu si z ložnici do postele. No. Pojám se na stůl. A už seš. A ty tam seš. No, chcem. Usnu díky tobě. No taky části si díky mě, si říkáš, že to pohodně v celý půl. Říkáš, že budu dát to jako spartou pozor, jako víš co? Aby že jako pít. Zavřeš oči, vinkáš. To je hra, mě nežel je boka. Cělou noc, nebo s kukama budeme jako vinko. Dáme na pedáme bacha, nebojíš co? Kdyby něco, vole, kdyby něco, vole, ti hryžu roufa. Dávej ti, vole! Ale mě kufry, ti, vole! Pěkně, vole! Čo píta pleška, vole! Dávím ti želání, ti, vole! Zapomeň na pížavu, ti, vole, ještě tady, ti, vole! Když pozdrav, ti, vole, rodiny, alebo nech to tady, ti, vole! Pohod, ti, vole, říkám. Já, vole! Jerej, vole! Jerej! Ty mě zbudíš, vole! Jerastě, vole! Jsi zůru, ti, vole! Máte jich být, vole! Vypadni! Nečuj, já to naštěře malám, ty vole! Mě požádám ještě, no! Když já jenom sám, ty vole, znáš víc, ty vole! Skupina alarmů! No naštěře, teda skupina jsme! No. Ale my jsme požárníci, nebo ne to, nebo takový, rozumíš? Jako jsme alarm, to jo! Ale no, nic se neděje, jo? Nic se neděje. Takže jsme pěkně s klukama. No. Takový boží oči. Počkej, víš, to by tešně někdo prdě, pohodě. Jsi z prdomu? Ne, no. To ne, ale kamarády, jednou se všichni z prdě, ty vole. Jseš alarm. Jednou se všichni z prdě, jsi alarm. Alarm! A, přijde si vám, nebo čo? Požádný hasič! Ne, přijde si jen, ale požádný hasič. No, jsem taky, no, ale ne, to je to, co to bylo jinak, kamarády.
Požární! No. Kouřovej! No, požární, no. Požární! No. Židlo! Židlo, no. Požární! Jo, to mám přece většidlo, no. A je náš vík právě, jo, či děláme. Všichni máme židlo. Požární systém! Jo! Tak to bylo něco! Ani 50 minut to netrvalo! A genial hlad, jsi hrozně těžký věci. To mě přijde, vole, požární systém lehkej. Pojde, ne, to u stropu, co tam asi ještě můžeme jedovat. Tady větrát, to je všechno, ale řeknu větrát, ne. Požární systém. Za minutu. Jsi hazováčka, dobrý den, tak. No a tady vám, ale. Ale jako jo, snažil jsem. Hele, můžeš napravit reputaci teďka, zkusíme se.